Kdybyste potřebovali oslovit co největší počet lidí s něčím, co je pro vás moc důležité, jak byste to udělali? Bychom to udělali. Přes sociální sítě bychom to udělali. Jaké sociální sítě používáte? Tak Facebook, Instagram, normálně klasický mail. Jasně. Asi všechno. Super. A kdyby existovala online platforma, kde můžete tyto lidi oslovit rychle a snadně, využili byste tyto příležitosti? Kdybych tam byl dostatek, tak ano. Souhlas. Kdybyste teď měli možnost něco sdílet s velkým počtem lidí, co by to bylo? No. Já úplně nejsem největší sdíleč, tak to já nevím. Co bychom chtěli sdílet? Nějaký názor. Politický názor. Tak teď to můžete udělat. Dejme tomu, no. No my celou dobu dneska, co jsme venku, tak kritizujeme to, jak to tady vypadá. Stav těch budov. Jo, možná asi nějakou venku. A jo, teď jsme přišli design, architektura, možná asi jo, no. třeba. Takže, aby se lidi starali o to, v jakém prostředí bydlí, aby jim to nebylo jedno, jak to vypadá. Skvělé. Super. A kdyby někdo potřeboval pomoc z vašeho okolí, natočili byste o něm video? Kdyby mu to pomohlo. Odpovědá dobře, jo. Já tě taky Jo, souhlas. Super.